Přímo v srdci historické Kutné Hory na konci Husovy ulice se nachází kouzelný dům s podloubím. Předtím, než Arcus Gallery přesídlila do těchto podloubních prostor, působila jako galerie z ulice v rozhledlém obloukovém výkladním okně domu, kterému se říká Odstárna, ve Štefánikově ulici a později také v bývalé čajovně Káča. Po této anabázi Arcus Gallery zakotvila v těchto prostorách. V pravé části je antikvariát a stálá expozice ze sbírkových fondů. V levé se střídají autorské i tematické výstavy. Na začátku prosince roku 2016 zde byla zahájena již 8. výstava, má název Skleněné Vánoce. Jak její název napovídá, hlavní roli zde hraje sklo, a to především sklo vitrážní. Vystavená dílny pocházejí z dílny manželů Jitky a Richarda Kantových z Lubence. Sklo je však na výstavě zastoupeno i v jiných rolích, jako hlavní materiál mozaiky, zrcadel a tak dále. Výstavu doplňuje 12dílný cyklus obrazů Zvěrokruhy malířky Kristiny Folprechtové, lubenecké malířky a mamínky Jitky Kantové. Jitka Kantová po maturitě studovala na Vysoké škole pedagogické obor Český jazyk výtvarná výchova. Od roku 1988 začala zároveň učit výtvarnou výchovu na základních školách v Podbořanech. V roce 1993 se prvně setkala s vitráží. Byl to obrovský impuls, kvůli kterému opustila svoji dosavadní práci a plně se začala tomuto oboru věnovat. Od roku 2010 je členkou Unie výtvarných umělců. Richard Kanta po maturitě studoval fakultu strojní Západočeské univerzity v Plzni. Od roku 1993, kdy začíná společná cesta životem s budoucí manželkou,
se oba navzájem inspirují a doplňují. Technické založení Richarda Kanty tak perfektně koresponduje s výtvarným založením výtky. Dá se říci, že jejich práce se rozložila do 3 cest, které se vzájemně doplňovaly a ovlivňovaly, a to klasická práce s vitráží, restaurování vitráží a umělecká tvorba. Vernisáž výstavy Skleněné Vánoce se konala v pátek 9. prosince 2016 od 18 hodin.